Chceš velký prsa? Ukážu ti 5 perfektních kombinací cviků na hrudník, abychom ho procvičili ze všech stran, ve všech pozicích a na všech vahách, abychom ho dokonale stimulovali v rámci přetížení a aby nám samozřejmě prasknul v rámci napumpování. Bude to krásný pocit, to mi věřte. Nedávno jsem dělal video, kde jsem celý měsíc cvičil na prsa jenom kliky a trošku mě to inspirovalo, protože to bylo celou dobu takový svižný, intenzivní, rozlítaný a přepumpovaný. Nemusel jsem moc přemýšlet a jenom jsem jel a jel a jel. A byl to výborný pocit. Od klientů mi během posledních pár dní taky přišlo pár mailíků, že to byly zajímavý masakry, co jsem jim tam napsal a naplánoval, že to vlastně prostě byla bomba, a tak jsem si řekl, že to musíte vyzkoušet i vy. Nejdřív se samozřejmě pyramidově připravíme, pokud je to náš první cvik v tréninku, takže pojedeme zahřívacíma, lehčíma, postupně stoupajícíma sériema, až se dopracujeme na top set, který odpálíme na plno. Těžký bench press přetíží rychlý svalový vlákna s velkou vahou, vybudujeme sílu a rozumně vyčerpáme prsa. Není to úplně snadný selhat a jet na maximum bez sparinga. Bylo by to i nebezpečný a zároveň u bench pressu přetěžujeme prsa v protažený poloze a kontrakce tak nějak trošku chybí. Abychom hrudník potrápili extra navíc, musíme zkusit dohnat kontrakci na protisměrných kladkách s podržením a s lehčí váhou vyždímáme extra dalších přibližně 10 opakování. Kontrakce bude bolet dvakrát víc, než jste byli zvyklí hnedka od začátku a taky obecně zvětšíme přetížení v hrudníku, přidáme další objem práce, čas pod napětím a díky tomu se nejen posunou prsa na jinou planetu, ale i v rámci přítomnosti budou tak narvaný krví, že tomu nebudete věřit. Moje oči. Cítil jsi to, jak to bolelo? Ne, to z tebe cítit. Jsem si načistil hubu. Nezapomínej na základy budování svalové hmoty. Úplně ve zkratce nejdůležitější je opravdu cvičit sval správně technicky, zapojit daný sval bez rizika zranění. Jakmile vychytáš techniku, tak musíš začít cvičit buď okolo 1 až 5 opakování, pokud chceš zlepšovat sílu a malinko objem svalu, nebo je tvůj cíl velikost svalu, tak zvýšíš opakování a čas pod napětím přibližně na 6 až 30. Jakmile trefíš správný rozsah opáček, musíš zlepšovat objem práce, který vykonáš během týdne, a to znamená buď zvětšovat výkony v rámci kilogramů na čince, nebo zvětšit počet sérií, anebo cvičit častěji v týdnu. Všechny pracovní série by měly být ale vždycky v rozmezí 0 až 3 opakování před selháním. A to je všechno. Tvrdě makej a vydrž dostatečně dlouho. Zůstaneme ještě u benče, protože ho všichni milujou, kromě mě teda, ale i tak z něj zkusíme ještě vyždímat maximum a potom to doděláme rychlejma klikama, aby v těch kozách nezbyla ani kapka energie. Těžký bench je dobrý na použití co největší váhy a přetížení po silové stránce. Bude ale těžší zapojit hrudník a zapojíme přitom častokrát i tricepsy, ramena a vlastně celý tělo. Spousta lidí a spousta klientů pak teda říká, že vlastně z bench pressu ani moc prsa jako přímo necítí, což v tomhle případě není problém, když se snažíme jednoduše zlepšit sílu na bench. Zároveň klasický správný tempo cvičení by mělo být vždycky takový spíš pomalý a kontrolovaný z většiny tréninku, hlavně u benche, abychom neriskovali žádný zranění. Ale pokud chcete trošičku víc cílit teda na ten hrudník a užít si něco trošku svižnějšího bez přemýšlení, nikdo ti nebrání malinko snížit váhu, snížit riziko zranění a skočit fofrem po bench pressu na kliky. Tam se totiž ku podivu mnohem líp dá soustředit na hrudník, dá se s lehčí váhou bez rizika vykonat větší počet opakování a tím pádem prsa vyčerpat ještě o mnoho víc, než byste zvládli na tom těžkým bench pressu bez toho, aniž by na vás spadla činka. Není životně nutný měnit často cviky anebo celou vaši tréninkovou rutinu. Můžete klidně cvičit furt stejně, jak jste zvyklí, pokud
pokud vám to funguje a baví vás to. Čas od času to ale ničemu neuškodí. Pokud tam přidáme extra objem práce, bude to efektivní stimulování svalů navíc. Zároveň nás bude pravděpodobně bolet daný sval druhý den trošku navíc, než jsme obvykle zvyklí, a může nám to dodat pocit toho, že jsme jako opravdu něco dělali a fakt jsme makali. Samozřejmě každá změna je dobrá i v rámci toho, že nás trénink bude neustále bavit. Budeme se mít na co těšit a jednoduše bude sranda. Další super cvik jsou tlaky s jednoručníma činkama. Tenhle ten cvik je malinko jednodušší na provedení a zároveň tam není tak velký riziko zranění a toho se pokusíme přesně teďka využít. Tlaky s činkama jsou trošku líp cílitelný na hrudník, díky tomu, že můžeme jezdit rukama od sebe a k sobě. Tím více soustředit na izolaci pouze našeho hrudníku a trošku víc odstranit tricepsy a ramena z práce. Můžeme taky líp vyrotovat předloktí do příjemnější pozice. Je mnohem taky jednodušší přiblížit se k selhání než na benchi, protože můžeme kdykoliv hodit činky na zem. Tak toho využijeme a nebudeme se zdržovat přendáváním kotoučů. Použij váhu, aby si splnil přibližně 6 až 8 těžkých opakování a potom to hoď na zem, zvol váhu přibližně na 75% a zkus tam poslat dalších 5 až 8 opakování. A ještě jednou udělej to samý, dokud to zvládneš. Jedeme do ty doby, dokud už to jednoduše nepůjde nahoru, i kdyby nám měla rupnout cévka na ksichtě, a potom zkus ještě kompletně selhat tím, že poslední opáčku podržíš přibližně 5 až 6 sekund v protažený poloze. Jsem chlapák s jednoručkama, osmnáctkama, co? No a aby toho nebylo úplně tak málo, zkus ještě vstát a hodit pózu side chest, která dává důraz na zatnutí hrudníku, tím, že vlastně jakoby převalíš přes hrudní koš prsní sval a podrž to přibližně na dalších 6 až 8 sekund. Potom vyměnit strany a uvidíte, jak ten hrudník budete cítit. Od jednoruček ještě nebudeme utíkat a trošičku to tady ještě vyždíme. Tak pojďte na to. Stejně jako u bench pressu, největší a nejlepší přetížení je ve spodní protažený poloze, což je super pro budování svalové hmoty. Jakmile dojedeme klasickou sérii, tak můžeme zkusit ještě znovu skočit na kladky, které budou doplňovat teďka zničený vršek hrudníku a zaútočíme na spodní část hrudníku společně s pořádnou kontrakcí, která chyběla předtím, aby byly prsní svaly kompletně zničený, jak vrchní, tak i v spodní části. Kontrakce nám hezky doplní to protažení, takže ji určitě neuspěchejte. A zase, aby toho nebylo málo, a neřekli jste náhodou, že to bylo ode mě slabý, tak potom můžeme chytnout ještě kotouč mezi ruce, předsadit ramena dopředu pro lepší kontrakci hrudníku a mačkat ho k sobě ze všech sil, dokud to půjde, přibližně na dalších 10 až 15 sekund. Představujte si, že tam máte hlavu svého životního nepřítele a dejte mu co proto. Placévka, opravdu. Je dobrý a rozumný nechávat si intenzifikační techniky a série, které jsou opravdu all in na poslední série. Určitě podobným stylem nedělejte úplně všechno ve vašem tréninku. To by nedopadlo moc dobře, protože vás to hodně, hodně vyčerpá. Na začátku nám bude stačit málo a pak je potřeba postupně přidávat, aby bylo tělo schopné efektivně regenerovat a bylo ready na další tréninky a dobrý výkony. Pokud se v těchto těch věcech ztrácíš, nejseš si jistý a chtěl bys si ode mě nechat plánovat každý týden všechny tyhle ty drobnosti, tak jak to dělám vždycky se svýma super human klienta,
klientama. Mrkni se ke mně na web na aleslamka.cz/online-trenér a budu se těšit, jak tě posunem na další úroveň. Necháme být bench press, necháme být jednoruční činky a využijeme stroj. A využijeme ho naplno. V stroji máme tu výhodu, že tady bude bezpečný selhat a nemusíme ani zahazovat nebo nahazovat činky. Můžeme jet úplně ze všech sil, který v sobě najdeme, takže toho zkusíme využít. Nastavte si přibližně váhu na 6 až 8 opakování a zkuste ze sebe vyždímat opravdu téměř maximum. Nechte si jenom přibližně tak jedno opakování v záloze. Jakmile budeme mít za sebou těch 8 až 10 opakování, zůstaneš na místě, nikam nebudeš chodit. Hoď tam 4 až 5 rychlejch výdechů a nádechů pěkně zhluboka, zkus načerpat aspoň trošku energie a pokračuj v další sérii, co to jenom půjde. Zkus dát vždycky aspoň tak 2 až 5 opakování. Jakmile seložeš, opět přijde 4 až 5 rychlých nádechů a výdechů pěkně zhluboka a pokračuješ po třetí zase ze všech sil, který v sobě najdeš. V tuhle chvíli můžeme set ukončit, ale nic nám případně nebrání v tom, abychom pokračovali. Takže pokud v sobě ještě chceš najít trošičku síly a chceš se trošku víc posunout a pokořit, tak klidně opravdu pošli ještě dalších 4 až 5 nádechů a výdechů pěkně zhluboka a pošli tam čtvrtý set a nech tam celou svoji duši. Máme to za sebou, lidi. Přežil jsem to opravdu jenom tak. Byl to nadupaný, rychlej, svížnej, intenzivní a záživný trénink. Kozy mám napumpovaný, mám pocit, že budu mít napumpovaný ještě půl dne. Celý trénink měl málo sérií, to znamená málo objemu práce, ale každá z těch pracovních sérií, které jsem vám dneska ukázal, stála za to. Byla opravdu tvrdá, náročná, přísná a byla na plný pecky. Ostatně je to jenom na vás, aby jsme se zkusili vždycky posouvat, zlepšit a makat opravdu naplno, užívat si to, dělat, co nás baví. Pokud tohle všechno zvládneme a vydržíme to dostatečně dlouho, tak to poroste. Platí to pro všechny partie. To by bylo všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Hoďte tam like, pokud ano. Pokud byste chtěli něco podobného i na další partie, dejte mě návrhy, kterou další partii byste chtěli. A to by bylo všechno. Já jdu odpočívat a těším se, jak mě zítra budou bolet kozy. Protože budou. Ahoj.